Dobrý den, jsem Markéta Gregorová, europoslankyně. Říká se, že my v Bruselu jsme vzdálení lidem a co si skutečně myslí. A já chci tuhle představu o europoslancích narušit. A tak teď, když vyjednáváme zákon o umělé inteligenci, tak chci vyjet za vámi a ptát se vás na to, co si o ní myslíte. No a tak teď vyrážíme do takzvaných regionů, do měst za vámi, ptát se na to, jak umělá inteligence může ovlivňovat vaše životy, vaše profese, jestli se jí bojíte nebo se na ní naopak těšíte. Jednoduše řečeno, co si myslí lidská inteligence o té umělé. Tak jedem. Myslíte si, že se téma umělé inteligence týká nebo bude týkat přímo vás konkrétně nebo vaší práce? Co se týče grafického designu, tak se to určitě týká. Týká se to všech kreativních oborů, napříč ať už o copywritingu nebo o motion designu, fotografiích a tak. Ano, jelikož dělám účetní, tak určitě ano. Tak mojí práce určitě. Já pracuji v online marketingu a už to tam docela dost zasahuje, takže v budoucnosti si dokážu představit, že to bude představovat velké změny a už to tak i vypadá. Už jsem ji dokonce v životě několikrát využil, takže určitě ano. Týká přímo velmi. V oblasti intenzivní medicíny, kde se pohybuju, už v dnešní době spousta přístrojů obsahuje softwary, které používají více či méně vyladěnou umělou inteligenci nebo strojový učení, a to nám rozhodně pomáhá optimalizovat léčbu nebo nastavení některých parametrů na míru pacientovi. Potom nám to určitě pomáhá v tom, že nemusíme trávit tolik času nějakou strojovou jednoduchou činností, která jindy zabírá spoustu času. Tu můžeme nechat umělé inteligenci a my se věnovat třeba pacientovi, rodině a něčemu důležitějšímu. Já jako kontrabasista si snad ještě můžu na chvilku oddechnout, protože umělá inteligence smyčec do ruky nevezme a na ten kontrabas snad ještě chvíli hrát nebude. Jo, rozhodně. Já jako pracuji v IT vlastně už asi skoro 10 let a víceméně celý dospělý život se zajímám o právě computer science a o vývoj umělé inteligence, takže mě to ovlivňuje velmi. Ono se nebude týkat, už se týká naší práce, protože se s ním setkáváme v našem oboru v rámci analýz a dalších věcí, které už se dneska používají. Myslím si, že už dnes se mě týká víc, než jsem si před rokem, byť jen před rokem dokázal představit. Jakým způsobem vás to ovlivňuje ve vaší práci? Ovlivňuje to dost. Museli jsme to zařadit vlastně do svého pracovního procesu. S tím, že používáme tooly jako je Midjourney, ChatGPT, Stable Diffusion a podobný. Takže už jako klienti od nás vyžadují, aby jsme s tím pracovali. No tak myslím si, že mi to může život docela podstatně usnadnit. Vzhledem k tomu, že studuju kreativní obor a umělá inteligence vlastně může pomoct i s tou kreativou, takže... Moji konkrétně zatím ne, protože já se živím literárním překladem, ale ty pokročilé překladače už docela dobře, docela slušně překládají takové ty mechanické překlady, jako třeba smlouvy nebo manuály. Osobně věřím, že když prostě se o té problematice bude hovořit a bude se učit, jak umělou inteligenci využívat, že to přinese ten pozitivní dopad a že prostě to bude teda pozitivní přínos. A může nám to vytvořit jako skvělý background, jako analýzy stávajících dat, sítí, legislativy a pomoct nám formovat vlastně architekturu samotnou. Ovlivňuje nás to tak, že nám to umožní sesbírat hromadu dat, která by nebyla v lidských schopnostech se jimi probrat a tím pádem optimalizovat léčbu pacienta konkrétně jemu na míru. Můžeme se zbavit nějakých nudných, rutinních postupů, které necháme té umělé inteligenci, a nám tím pádem zbyde čas na ta definitivní rozhodnutí, pod kterými je nakonec podepsaný člověk, a můžeme se věnovat něčemu v uvozovkách užitečnějšímu. Tak rozhodně mi ulehčuje jakoby takový ty denní rutiny, které mě nebaví dělat a snažil jsem se je skriptovat nebo automatizovat, takže z velké části mi práci ulehčuje. Například máme takzvaný systém Rákosák, který nám pomáhá, jakožto mě účetní se pamatuje pod danýma položkama, co jakým pod účtem už se to účtovalo, takže to účtuje potom stejně. A vnímáte taky umělou inteligenci jako hrozbu pro vaše povolání? Všechno může být hrozba, pokud budeme k tomu přistupovat, že se budeme všeho bát, tak se nikam neposuneme. A teď jsem nedávno četl článek Guardianu, kdy vlastně tam rozepisují, co všechno ta umělá inteligence v našem oboru může znamenat, a v podstatě z nás zbydou jako dekoratéři, kterým bude dovoleno třeba stvárnit jako fasádu nebo něco podobného, nebo organizovat celý ten jako program, a že se architekti blíží k zániku, ale já bych se toho nebál.
Tak vzhledem k tomu, co se odehrálo v době covidu, tak jsem přesvědčen o tom, že ten učitel tady prostě bude muset být, i když ta umělá inteligence bude v budoucnu také, protože ta sociální vazba, ten sociální kontakt a snaha o pochopení a vlastně jakoby jiných úhlů pohledu prostě tou umělou inteligencí prostě nahrazena nebude. Tak v to věřím. Rozhodně ne. Já si nemyslím, že by jako AI měla dělat něco samotného, spíš by, jako by měla být jako kopilot a člověk by tam měl být stále jako auditor. Ale tak to je možná hrozba pro skladatele a ne pro nás interprety. Doufám, že ten pokrok tak daleko na to, aby nějací roboti hráli na hudební nástroje, takže tak daleko zase třeba nedojde ještě. Hrozbu bych vyloženě nenazvala. A myslím si, že to vytřídí ty specializované práce, kdy vlastně se člověk soustředí jenom třeba čistě dělat typografie nebo ilustrace nebo produktové fotky. To je v ohrožení podle mého a podle vlastně od kolegů, co poslouchám. A zároveň, co se taky už stává teď trošičku problém, tak lidi u toho přestávají přemýšlet. Například z Midjourney, tak člověk se do toho strašně snadno do toho zapadne a potom tráví hodiny a hodiny generováním nějakého obsahu, aniž by ten obsah měl jakýkoliv směr, jakýkoliv koncept. A pak vlastně vypadávají ven generické věci, které nemají nic společného s tím, co ten člověk prvotně zamýšlel. Já osobně se živím literárním překladem a tam se ta umělá inteligence člověku nevyrovná. Ona vlastně nemá, jí chybí ten lidský cit pro jazyk, nedokáže pracovat s kontextem, s humorem, takže v dohledné době panuje v překladatelské komunitě shoda na tom, že nás ta umělá inteligence nenahradí. A jak podle vás těmhle hrozbám zabránit bez úplného zákazu umělé inteligence? Bohužel si myslím, že to nepůjde. Už je to tady s náma, takže se s tím budeme muset naučit žít. Co se týče požadavku od klientů, jak jsem říkala na začátku, tak je tam nátlak na to, aby se všechno odehrávalo rychleji. Tak zakázat jí nelze, i regulovat jí bude velice složitý, protože vždycky se najdou hráči, kteří tu regulaci nebudou respektovat nebo nebudou muset respektovat. Už kvůli tomu, že budou třeba, pokud se bojíme v Evropě, tak mimo Evropu. A já se moc nebojím v České republice, že bych neměl práci, protože u nás se ty inovace dostávají mnohem pomaleji a jsme tak pozorovat asi o 30 let, takže já úplně v klidu jako dožiju bez strachu o svoje zaměstnání. Mm-hmm. No to je právě to, my nemusíme zakazovat AI, my máme jako omezovat data, na kterými učíme, protože rozhodně není dobrý jako používat osobní údaje obyvatel. No tomu zabránit nejde. Já si to teda nedovedu představit a nedovedu si to představit ani ti, kteří to vymysleli. Oni to nazývají všechno slovama, které patří jako k člověku, jo? A dávají tomu i lidskou tvář, mně to přijde jako úplně matoucí potom, že to přece není umělý člověk, to je prostě pořád stroj. Tak záleží na tom, kdo ho ovládá, co do něho vloží a co po něm chce, co mu zadá. Když mu nějaký darebák zadá něco zlýho, no tak tomu potom těžko někdo, tomu se nedá zabránit. Myslím si, že určitě by bylo dobré, aby o těch možnostech té umělé inteligence žáci věděli, aby prostě s ní byli schopni pracovat a preventivně se upozorňovalo na to, že prostě smyslem není to využívat umělou inteligenci k tomu, aby nahradila něco, co mají vymyslet, ale aby jim pomohla v tom, aby dosáhli nějakých lepších výsledků a něčeho prostě, co by bez té inteligence nedosáhli. Asi se tomu co nejvíc adaptovat. Já věřím, že tehdy, když vzniknul internet, tak že se toho lidi taky báli, takže spíš to vlastně vnímat jako příležitost, naučit se s tím fungovat. A vidíte i v AI nějaký potenciál, který může v rámci vašeho oboru pomáhat? Rozhodně, myslím si, že nám to právě může pomáhat ve výpočtech a v rychlosti navrhování a trošku nám ulehčit víceméně práci. Mm-hmm. No, to bude automatizovat například vytváření přiznání, DPH, ček přiznání daně z příjmu a dalších věcí. Toho, že mi to ušetří ten čas, že se třeba já budu moct věnovat nějakým strategičtějším věcem, než vlastně třeba věcem, kterými dřív zabírali x hodin, jako je třeba psaní textu, tak to teďko už vlastně může zastat ta umělá inteligence, takže třeba tady v tom, že se budu moct věnovat něčemu, na co jsem předtím tolik neměla času.
Nejvíc mi to může pomoct, nebo mému oboru to může pomoct v tom, že vám to umožní pracovat s obrovskými daty, které bychom nedokázali jindy aplikovat do jednoho konkrétního výsledku, do jedné terapie, a takhle nechám tu umělou inteligenci, aby mi to všechno našeptala, aby mi to poradila a já si z toho vyberu, anebo nevyberu, možná půjdu úplně jinou cestou, ale nechám na ní to hledání těch dát těch zdrojů a probírání se těmi obrovskými knihovnami, které by člověk v životě neprošel. A já si myslím, že ta umělá inteligence dokáže rozšířovat obzory, protože u toho překladu knih a tam často potřebujeme různé doplňující materiály, referenční texty, které nemusí být v tom jazyce, které my ovládáme, a pokud my potřebujeme jenom znát ten smysl toho textu, tak nám stačí si ho hodit do toho překladače, nechat si ho přelouskat a stačí nám jenom pochopit ten smysl. No, muzikant občas taky musí třeba napsat nějaký grant, napsat nějakou závěrečnou zprávu, na tohle to bude umělá inteligence skvělá. Potenciál, no rozhodně to jako zrychluje a ulehčuje jako všechnu práci a automatizuje to částečný vývoj, což je jako super, že to může jako ještě více nastartovat technologický pokrok. A máte nějaká slova varování nebo útěchy pro ty kolegy a kolegyně, kteří se třeba AI ve své práci bojí a že jim ji vezme? Řekla bych to spíš tak, že je potřeba se adaptovat. Je to tady, bude to tady, ale není to nic dramatického. Jakmile se s tím naučíme pracovat, tak se budeme vyvíjet společně s tím. No, tak jako každý máme z toho obavy, protože každý samozřejmě máme strach o svoji práci, chceme prostě mít peníze, chceme si nějakým způsobem žít na nějaké úrovni a věřím tomu, že ten člověk, který bude prostě jakoby svoji práci vykonávat dobře, poctivě a bude prostě co mu věnovat, bude se vzdělávat a bude tomu dávat svoji energii, tak si myslím, že strach o svoji práci mít nemusí a že umělá inteligence ho nenahradí. No, pokud pracují v oboru, tak mají dostatek logického a algoritmického myšlení, takže si podle mě práci najdou jinde, protože dokáží řešit prostě problémy a řeší úlohy. Já si myslím, že kolegové se nebojí, protože jsou zvyklí, že se celý život musí učit jako nové věci a v podstatě někteří začínali rýsovat na rýsovacích prknech a dneska musí pracovat na počítači, takže ti, kteří chtějí zůstat v oboru, ví, že musí pořád jako držet prst na tepu doby. Já asi jenom tu útěchu. Já chci věřit tomu, že umělá inteligence ve spoustě oborech pomůže jejich rozvoji, možná nové obory vzniknou, možná budou profesionálové, kteří se budou moc věnovat jenom tomu, já fakt nevím. Přijmou to jako skutečnost, že tady to prostě existuje a naučit se to začít používat a vlastně nějak to využít v náš prospěch. Pokud se někdo zabývá vyloženě těmi smlouvami, manuály nebo takovým tím mechanickým překladem, tak tam bohužel už vidíme, že ta umělá inteligence nás dokáže nahradit, takže já bych asi poradila se přeorientovat trošičku na jiné odvětví toho překladu. No tak u těch, tak přežili jsme horší věci a to už tady nebudeme tak dlouho, aby nás to nějak zničilo, takže útěchu, no přežijeme to, určitě. Tak slova útěchy asi nebojte se, já si myslím, že vždycky jsme všechno v historii zvládli, tak zvládneme i tohle. A varování, měli bychom si na to dávat pozor jako na všechny nové věci. Ano, určitě věřím, že starší ročníky to může trošičku má strašit, ale u nás práce to pomáhá teď, takže věřím, že když tam bude ještě větší progres, bude to pomáhat více. Pokud se umělou inteligenci naučíte používat, tak vaše práce bude jednodušší a zajímavější, ale ukousne vám nejspíš velkou část z toho, na čem si dneska svou práci zakládáte. Co si myslí Češi a Češky o umělé inteligenci? To jste právě mohli shlédnout ve videu ke kampani Píše se to AI. Souhlasíte s nimi nebo si myslíte, že jsou přehnaně optimističtí a měli bychom se víc bát? Dejte mi vědět do komentářů. No a pokud se nezajímáte jenom o to, co si myslíte vy, veřejnost, ale i odborníci, mrkněte i na další moje výstupy, například podcasty s Josefem Šlerkou nebo Janem Romportlem. A samozřejmě mě nezapomeňte sledovat ani na sociálních sítích, Instagram Růžová rebelka, YouTube nebo Twitter Markétka G. No a samozřejmě Píše se to AI.eu. Děkuju.